který nás doprovodějí. Refrén je jednoduchý, takže počítám s tím, že se třeba přidáte. Je to kluk, co zbožňuje výzvy, ani muk, když flexu v ruce zvírá, na prstech mívá z toho jizvy. V podhledu teď je velká díra, v hokeji se u Bernáčků fandí. Litvínov má Standa pořád v mysli, syna odhodlaně podporuje, nepřeslechneš jeho Tome brusly. Obydlí rád staví, chata má skoro 2 pokoje, ani práskači ho nezastaví. Povolení on nepotřebuje, a za ruk je to někdy dlouhý. Karavan záhy zapřáhne si, ukojí svý cestovní touhy. Vyrazí vstříc louky, pole, lesy, Standa válí ať na bowlingu či doma. Táta je to, jak se patří, stará se o Káťu, o děti i otca, co potřebují, opatří. Tato jsou lásky, nemá žádné vrásky, je mu 40, když se někdy dostane do sváru, nebo když je celý svět na křivo, čas od času chce upustit páru, tak si zajde k Vojtovi na pivo, na podzim dny pomalu se krátí. V pátek večer 3měsíční září, vezme oblek, řekne jdeme Kátí, tanečník pak na parketě září, Standa válí ať na bowlingu či doma, táta je to, jak se patří. Stará se o Káťu, o děti i otca, co potřebují, opatří. To jsou lásky, kolo jak by smet, nemá žádné vrásky, je mu 40, to jsou lásky, kolo jak by smet, nemá žádné vrásky, je mu 40, to jsou lásky, kolo jak by smet, nemá žádné vrásky, je mu 40, to jsou lásky, kolo jak by smet, nemá žádné vrásky, je mu 40.